Takže ahoj všichni, tohle video bude, jak skladuju svoje pečopáky a dneska je tady jakoby se mnou, pozdravte. Tak, protože já si volám s holkama přes Hangouts, tak jakoby jsem chtěla, aby vás takhle pozdravili. Tímto je zdravím ve videu a jdeme na to. Já pečopáky a věci pro pečopáky skladuju teda takhle pod postelí, kde má třeba brácha Lego a tak. A já tady mám prostě pečopáky a věci na pečopáky. Já vám to dneska ukážu. Tak, začnu tak, že tady to si nechám na pak a začnu tímhle. A tady mám teda pečopáky v takovéhle krabici. Moji sbírku pečopáků budu teprve točit a znovu jako update. Tak, tady jsou teda různý pečopáci, který třeba si měním. Tady toho zrovna si neměním. Ale prostě jsou tady to pečopáci na výměnu a tak. Jsou to teda pečopáci na výměnu, jo, ale protože já pak budu točit video lopce na výměnu na prání holek taky. A jinak tady mám všechny pečopáky svoje, kromě 2, který mám na stole a asi 5 pečopáků, s kterými točím lopce výměna manželek. Takže tady mám pečopáky. Dále budu pokračovat tímhle, vezmu to zepředu, kde tady mám takovouhle truhličku, kterou jsem dostala od Ježíška k Vánocům. Tak, takhle se otevře a tady mám ty svoje mini pečopáky. Tak, tady mám v košičku teda tyhle ty donuty, které jsem si sama vyráběla. Pardon. A tady mám svoje malý pečopáky. Mám tady třeba tohohle količkovýho, nebo tohohle z fun balíčku, tohohle motýla, kterýho budu měnit asi holkám. Netopírka, veverku, motýlka, jo, takhle různou opičku, takhle housenku, béušku a asi ještě posledního pejska. Že jich mám docela hodně, fakt. Takže tady mám ty minis. Tak dále vedle toho mám tady toto, ve které mám různé takové ty plánky a tak od pečopáků a různých postaviček. Takže mám tu tak od pečopáku, od Inky Dinks a ještě tady od pečopáku, ale od pečopáku tu nejsou všechny, jelikož já mám ještě teda u stolu takovou velkou krabici na gumičky, nebo ne velkou krabici, ale je velká asi takhle. A v tom mám teda ještě asi 10 plánků od pečopáků. Dále tady mám tento penál jakoby a já si do něj dávám pečopáky, když třeba jedu k babičce nebo tak. Je takovýhle, že já jsem ho minulý rok nosila jako penál. Takže tak a tady je pak tady ta velká krabice od bot. Takže na to se podíváme. Tak, je fakt obrovská, jako fakt hodně, je fakt od velkých bot. Tak a takhle to otevřu a mám v tom doplňky pro pečopáky teda. Doplňků mám podle mě docela hodně, takže tak, ale většinou tam mám všechny, které se mi třeba líbí. Jo, jsou tu od kolíbek, po kostičky, takhle, příště velký, jo, skateboard, prostě všechno možný. Tady od každého trochu, třeba kabelky, nějaká helma, kasa, pasta na zuby, krmení, brejle, jo, krabičky, různý pro pečopáky, třeba od Monster High, tady mám od někoho stromy a tady je tady ten Dublink, nebo jak se to jmenuje. To je jediná věc, která tady jako není úplně jako doplněk, ale mám to tady, protože prostě nevím, je to takový rostomilý. Jinak tady je fakt úplně plně jenom jako takhle doplňky, no se ty to nejzaostřený, no to je jedno, už je. Je fakt jen doplňky, potom je tady tohle, to mám pro štěstí, já nevím, proč to mám u toho, ale mám to takhle jako pro štěstí, tak to mám furt u sebe. Bych to mohla mačkat, ale je to fakt strašně pěkný taky, no. Ale tak o tom si nebudeme úplně povídat, ale tak jsou tady různé doplňky, ať už třeba úplně nový z fan balíčku, nebo jsou tady úplně jako moje první doplňky, nevím, jo, třeba tohle, jo, nebo třeba tohle, no tohle není úplně nejstarší, jo, tohle, jo, prostě úplně všechno, jsou to věci, které jsem si i vyráběla, nebo jsem fakt dostala jenom.
Já doufám, že se vám video líbilo a tohle je konec videa, takže doufám, že se vám teda líbilo. Omlouvám se, že to říkám za sebou, ale tak to je jedno. Takže se mějte pěkně a ahoj!